Rudolfem Markem začíná. Takže čau někdy to dalšího videa. Dneska si uděláme jedno z mých nejoblíbenějších jídel, které jsou z moře a jsou to krevety. Postup krevety je úplně jednoduchý a budeme na něj potřebovat jenom krevety, česnek a olivový olej. Vezmu takhle nějakou krevetu. Tady tu. Tak tady má takhle ocas. Potom tady má takhle tělo, tady má nohy. Tady má hlavu, tady má oči a tady má takový tykadla. Teď se nakrájíme ty krevety a z tady takovýhle krevety mám zběrem takovýhle maso a teď vám ukážu, jak na to. Odkrojíte takhle ocas, pak tady odkrojíte hlavu, tak. Potom, jak tady máte své nožičky, tak ty taky musíte odkrojit. Teď sloupnete tady tu jakoby plast, nebo vyprás, je to skoro jak plast, je to taková její ochrana. Taková to všechno sloupnete z toho. Takhle to pak vypadá. Teď si nařežeme na plátky ty česneky. Tady máme jediný dvě ingredience, které potřebujeme. Teď si dáme do pánve olej. Tak. A necháme ho rozehřát. Teď tam dáme ty krevety. A po chvilce tam dáme ten česnek. Teď tam přesypeme česnek a pěkně to posmažíme. Musíme to tam smažit tak dlouho, než ten česnek chytne barvu. Nám to začíná pěkně chytat barvu.